A kurva, zase nějaká piča, vole, natáčí, že, Dravans, kurva. No, však jemu to je jedno. Hej, já jsem na to zvyklý, vole, pičo. On je už asi 20krát ode mě na YouTube, on už to neřeší. Je už to 21. Matka No. dělala, vole, Jolandu, pičo, vole. Jo. Pak ještě A ten... padlo mi z něho jedno jabko, a to jsem sežral, no, tak nevadí. No tak nevadí, no. A nebo tam to ne, jak Kdyby Eni, ten čurák šel hitovat, ale... jak piči Eni zas. zpíval na TS-ku, ne, prej. Šukeně mrdeně, krupně kozama, je to A prostě narvi mi ho, zuby, jo, já jsem to nemohl zveřejnit video. Já vím, když jak YouTube napsal autorský práva, vole, že jsi tam měl koně, vole. A pero v hubě. To je rozuměl. Ale ne. Mrdeně, vrmi kozama, a Narvi narvi mi ho ho do do huby, huby, je to prostě na zuby. zuby. Šukeně, mrdeně, krupně kozama. A narvi mi ho do huby, Je to prostě na Ej, zuby. Dralons, ty nám nic neřekneš, nebo tady budeš jenom nahrávat jak pičus? Ne, já čekám, kým půjdeš do arény a budeš plakat. Plakat? Já Plakat? neplaču. Já jenom nadávám Kvakat. do čuráku. Čuráka si stekám do huby, říkejte Kvakat mi jak samohul. žaba. Říkejte mi samohul. Včera jak nemám... Jsem za tebou. Čurák. Poprav. A ty seš co jako, co seš? Čo seš? Já mám Ty myslíš, lepší že jsi, skin vole? než ty. Máš problém s nějakým Stevem, kurva? Se dívaj, já jsem mimoň. Jaj, jsou sračky, vole, pohádky, nějaký zasraný. Z toho jsou udělaný holky, ale my jsme tvrdí kluci, takže nemusíme dělat pičoviny. Zabiju tygra, vole, ne, nechám ho, jsem hodnej kluk. Jaké máš jméno? Vere. Já jsem Pavlina, říkej mi Pavlina. Ale XCVVX, či jak? No však jo, Pavel se jmenuje. XCCXV, kunde. Hej ne, prosím mu to říkal, on mi dá bán. Kdo zabije XPVP a Rain dostane stack dia. Hej, stack dia si můžeš strčit do prdele, řekni spíš stack toho, vole. Stack Apple, vole. Tak Diabloku taky nuda, vole, pičí. Tak I když jsme- počkej, I vole. když jsme měli nějak 3 taky Diabloku, vole. A pak nás okradli, no. Kokoduren. On to ještě natáčí. Ty vole. Je tam to nějaká blbý, radka jo. za těbu. Ty jsi úplně kokotí. Myslíš, že mě zabije, ta Radka? Ty vole, hej, počkej, jdu do ní, jdu do Radky, vole. Kamikaze! Lachtaník Dělej. jde po vás. Radka! Utíkej, nemám ruku! Kamikaze! Ty piče, co to má za spíhet, ty vole? Tak kokos, Kdo vole. zabije- On, vole, on umí, vole, pičo, být, vole, tohle. No a čum už banuje, vole, už kikuje, to nejde prostě takhle. Řešit Tak to tímhle prostě, zasraným vole. způsobem, vole. No to Kurva, prostě vole. nejde, ty vole, to je úplně v Pičo, měl si prdeli. zůstat helperem, kurva, neměl si s tím stát, vole. Proč? Já to mrdám, vole. Pičo, ne, vole. Já jsem Však chtěl si- být helperem, ale já nechci to. Počkej, ten Fer je lachtaník. Co? Ne. Lachtaník je tady ten debil. Jaj. Čau debil. No. Je to Postavíme si... kokotko, nazdar, nazdar. Budeme stavět byt. Chceš jít k nám do frakce? Ne, tak nám ukáže aspoň ten hrát, vole, že se chloubáš, Jo. chloubáš. Dneska v 1 hodinu ráno mě namrdal Kdo zabije Snapfruit. 300 klinčí. Čekej. Hej, počkej. Pojď home k té trapce. Jestli teď je nás tu míň a on říkal, že se to splnuje víc. Hej, Já počkej, jsem pri aréne 100 ľudí a čaká na súboj. Čekajú na teba. Ne! Kolik- Hej, pojď na mě, Pavla. Já jdu k té trapce. TPA. No, to však pojď na mě, vole, já jsem teďkom stavil trapku, vole. A nevím, jestli funguje. No, nebude fungovat, když si to stavil ty sráči zasranej, vole. Ale držbu, vole. Nemám enderperlu. Dej na mě TPA, kurva. OK. To a lachtaník.
Už všetci sú tu, ty kokot. Čekajú si na Fakt? teba. Celý server, vole, na nás dá, ale píčo, chcípnem tam. Ty nám ty věci proplatíš, já vím. Hej ty krávo, ale já si jdu pro straničky No, a dělej. jdu dělat homo kamikádze. To je trapka, jo, vole. Vypadá to divně. Co to je za torč, kurva? Ty pičo, co to je, vole? To si děláš prdel, ne? Co to kurva je? To musí Hej, být to musí být osvětlený, jinak se v té trapce nic nebude dělat, vole. Ej, Dralon, pojď tu A, vole, pičo. Jestli si chceš natěžit torčky, vole. Lachtaník si dal s Očky? torčkama. Torčky, vole, pičo, louče, jo, nebo pochodně, vole. Funguje to? Máš Já- nějaký křivý, to jsou schody, anebo co to je? Já nevím, vole. Se zblokoval jsi, ne? No, asi jo. Bude to funguje! A na koho TPA? Na mě třeba XCC XV, vole. Ty kamo, bude to ty vole! Vybav to, dobrý, žijem. Hej, ale těch torček tady, vole. Však to musí být, vole, aby Tak se to ti tam musíš udělat spavnovaly. vyšší, ne, vole. A Hej, a pak sem dáme ty... Hej, Dralons, ty máš kreál, ne? Ne. Jak to? Na pár co? torček, natěšíš si? Mám to plné česky to. Pár torček, vole, hej, to se posral, ne, trochu. Ale ono se ti to pak víc bude spavnovat v té trapce, vole. Nějak mu to nefunguje, debilovi. A už to splní 2 Nic creepsy, meta. to je na mě výkon. Nechybí ti Ty tady vole, bloky. ej, sorry, omlouvám se ti, omlouvám se. Fight! Ty jsi Pičo, já ho koko. zabil, soráč. Ban. Pane bože, ty jsi koko. Hej, tak jdem teda vár PvP, Dík. napiš to, vole. Počkej, Napiš, já kdo dávám... zabije XCC, XV a Lachteníka dostane 300 inch Apple. Dělej, pojď, a tě v prdel. Oni nás nezabijou, oni jsou sráči, jediný, kdo nás zabije, to je nějaký krimi do piči. Já to nepotřebuju. Krimi Už je to nezabije ten creeper, vole, baban. má to. Krimi má ban? Kdo mu ho No. dal? Však, Já. tady, Dragons. A proč? Co udělal vůbec? Byl na ně hubatej, ne? Ne, Mohl ho- postavil si nad bedrockom v pekle. Rád. Jo, je tam i volume. Já jdu na vezmu Strange, vole, naspíduju se, vole, jako v lolku, kurva, který nehrajou a jdeme do nich, vole. No, je tu fakt hodně lidí, no, vole, Mato, pičo, skočím, jdu na to, zlato, jdem na to, ne? Bude vojna. Kokot. Já nemám Strange, ty čuráku. Pičo, takhle, vole, je čip štros, hovno štros. Co to A pak, že se bylo? to, a pak, že se to nalaguje, jo, vole, no, tak to je ty rupičí, vole. Já jsem nějaký čurák, mrv, tiki, paka, maka, lokala. Faka maka, creeper chcípne, vole. Proč to zahazuješ, ty mrtvo? No, vole, konečně, padlo mi z něho luk. Však bojujte, ne? Tady někdo Čekají musel bejt, hore. kurva. Hej, je tam volume, pičo, nahoře. Ty vole, na střeše volumák, vole, jo. Neříkej, Ty ty vole, zmrdě jo. kundo, vole. Vem si Ender Perly a jdem. Vyběl mi kaďáka, vole, držubu. Vem si Ender Perlu a zhodil ho, vole, zmrda. Já na ně udělám atentát na kamikadze, vole, Tak normálně dělej, čum na hod na to, něho vole, Enderperlu. hačím o to, vole. Kdybys nebyl piča, hodil No na já něho ho Ender Perlu. trefil, vole, na piči, vole, dostaneš do ucha, vole, 3 tečky, vole, od Dralonce Koukej mě, dostaneš. mrdaně, brmě kozama, kurva fucking mají kalaj. Já se bojím, kámo. Já se potřebuji vysrat, kámo. Hej, co se stane? Hej, já to schodil, ne, neschodil, ty pičo, tady nejde jako ten. Knockback, vole, nebo punch. Laglo se ti to? Ne. No Oni tak já sa jsem, tu expí ako kotina spodne. Kde no jsi, já Pavle? jsem chcípnul. Kde seš? Jo? Sebral to nějaký debil. Nějaký Michal. Ručičkou ťa zabil. Co jsem měl dělat? Lak prostě. Zabil si to zmrda? On to má teď fucking Columbus, piči, vole.
Lák, pičo! Zadržte ho, buzeranti! To nejde hitovat prostě, vole. Už jdu po něm. Tak co to kurva je za hru toto do prdele? Piči, Ale tohle vole, není do normální, ucha vole. psího, vole. Na piču, what the fuck. Zás vole se v prdeli kvůli sračta. Ten čurák, to. vole, co z něho všechno padlo? Komplet set. Jo? A jdou do mě 4, pičo, dělej! Ok, už jdu, vole, neboj. Nechceš mi pomoct, čuráku? Já tě bojím! A tě Už jdu, vole. Buzeranta! Pojď sem! Vypělím ti uši! Přijdou do mě do piči, vole! Přežiješ? Ne, vole! Pičo! Ty dostaneš! Ty taky! A ty taky! Dělej! Pojď do toho nedoděj! mata. Mato, pojď sem! Rototo! Pojď sem! Tarata karamba! Jabko! Mato! Chcípneš! Zázlak. Do piči, paní uši, vole! Hej, jděte do prdele, jste malá gama už, kurva! Hej, máš moje věci? Jo, set. Máš můj meč? Ne? Jabka? Jo, Dobrý. Fakt nemáš můj meč? opravdu ne. To je na piču, mě to mě spolu net. Je tam volume, skočíme na něho, ne? Počkej. Do piči, někdo se nějaký admin se mi hraje v inventáři do prdele. Hej, Dralons, vole, nepruď. Jasně. Hej, ale fakt, nedělej si ze mě prdel normálně, jo. Z ničeho nic, meč jsem neměl v ruce, vole, měl jsem v ruce to, vole, a jenom Chleba. brnko. No, chleba, vole, dobrý. Jo, vole, atentát. Na ně udělám na zmrdečky černý. Tak čekej, já ti jdu hodit ten set, jo. Já jsem na home. Tak jo, já jdu na fohum a jdu ti ho vrátit. Tak nemáš můj Ne. meč, jo? Tak mám jiný. Nemáš strange náhodou? Ne. Hop. Hop. Kočím, vole, no. Drž, bubu. Na něj kopnu. Tady máš ten set, vole. Kde seš? Kde seš? Máš to v čestce. Kde? Jabka. Četli jabka. A kde? Jenom 2? No. Počkej, a kde jsou boty? O, ty vole, no, boty nemám. Na piču toto hrá, vole, kurva, když se to lagne, vole.